Zdravím vás, dneska jsme v Olympii Hostivař, tři legendy české kulturistiky. Dneska budeme zkoušet Gym Gun, ale Milan si koupil nový auto, takže nevím, jak bude vnímat, no tak... Přeřák, ty vole. Co je kurva? Zavřeš. Zamyslel. Kolik si já? Nechci tomu říct, co sledujete na Instagramu. Dobře, ještě jsem vám vlastně chtěl říct, sledujte to na Instagramu, Gym Gun. No, tak méně. Takhle to můžu říct? No. Tak, super. Nic jiného bych si nevzal. Už je to ne jako, ale... Kdybys mi řekl buď Lambo, Ferrari, nebo tohle, já vezmu tohle. Fakt? Mně se to líbí víc. Urban Blacksmith, Black is the Mozart. For the souls of the old love, gather round, we can all watch the throne fall. And you king as ascended a ghost, y'all. Crown me your majesty, oh lord. Majesty, oh lord. Oh lord. Instant classic, this classical road art. Urban blacksmith, blackest in Mozart. Tak, řekni si, když nastartovaný, stačí říct. Jako bys jel prostě. Ale přijíždí někdo? Ne. Vůbec nevím, že svíčíš. Vůbec nevím, prostě jeliš v autě. Pojď. Ještě dva. Hop. Hop. Dobrý. Stay cool, the North King must be colder. Exhale, now I look like a smoker. They hail me as king, but when hell freezes over, well I reign supreme and that's hail on your shoulder. Raindrop feel like a boulder. Drown in a pool of your cold blood. Suffocate dumb kings, nothing in lungs. Hold your breath, I'm the heir to the kingdom. All the stars and galaxies address me as your majesty. So better say your majesty, I might react erratically. Throw you in the fire, purifier, I'm the sire. My empire's on the rise, you better find yourself a place to hide. Your grace is fine, but say it twice, my name divine, I'm aiming high. Don't look in my face or eyes, take a bow and save your life. Glory to the emperor, my temperature is rising. Oh, it's hot, it's getting violent, I need silence, I need silence. For the souls of the old love, gather round, we can all watch the throne fall. And you king has ascended a ghost, y'all. Crown me your majesty, oh lord. Majesty, oh lord. Oh lord. Instant classic, this classical gold art.
it's the Mozart. AMGčko, GT63 v S-ku. To je úžasná maska. Se mi hrozně líbí tady ten předek. No samozřejmě ten tvar toho auta vypadá jak A7 na steroidech, takže to je prostě úžasné. Podle mě jedný z nejhezčích kol, nebo asi nejhezčí pro mě, co jsou v nabídce. Takže já jsem naprosto spokojený. Zvuku mi to hrozně připomíná A7. Je teda trošku větší křídlo než na A7. No a zadek. Obrovské koncovky výfuku. To je kulatá prdel. No, je to mazal. A uvnitř. Je to prostě Mercedes. Mercedes umí interiéry. To je prostě paráda. No, tady tohle dřevo. Stříbrné, hezké. Samozřejmě nějaká voda. Se rovnou pil. Prostě boží. Takže takhle to jak vypadá v kokpitu. Ambientní osvětlení i vzadu, i na stropě. Jako je to nesmysl to auto, fakt nesmysl. A ten výkon, o tom ani nemluvím. To je prostě 640 koní, z 0 na 100 to má za 3,1 vteřiny. Já jsem to dal za 3,03. Jako Mercedes teda, zvláštní, že mám řadičku tady, většina Mercedesů má tady za volantem, ale AMG modely to dávají sem, takže je to prostě takový luxusní závodák, no. Zvláštní, že mám řadičku tady, většina Mercedesů má tady za volantem.